Vašku, už zítra nás čeká odvetný zápas s Karabachem o vysněný postup do Ligy mistrů. Jak se cítíš před tímto důležitým duelem? Tak já se cítím dobře, moc se na to těším a doufám, že to zvládneme a že postoupíme. Při nástupu v Baku si vůbec poprvé už jsi užil tu hymnu Ligy mistrů. Jaké to pro tebe bylo? Jo, tak je to krásný zážitek a prostě každý si přeje tohle zažít a já jsem rád, že jsem to zažil a že to zažiju minimálně ještě jednou a doufám, že po tomhle zápase to ještě šestkrát uslyšíme. Ty, když jsi přicházel, tak jsi mluvil o tom, že chceš zažít tu skvělou atmosféru, kterou tady pravidelně fanoušci vytváří u nás na stadionu, také v našem drezu, tak jak se těšíš na to, že to teďka můžeš moc zažít? Jo, tak těším se strašně moc, protože je vyprodáno, ty lístky byly rychle pryč, takže lidi se určitě těší a já se taky těším a doufám, že nás poženou k co nejlepšímu výkonu. Hned po svém příchodu si začal rychle hrát, stoupil si do těch velkých zápasů, ať už v lize, tak teďka v playoff Ligy mistrů. Jaké to pro tebe bylo zapadnout do toho týmu a sehrát si s kluky v kabině? Tak je to super, já jsem strašně rád, že hraju a bylo to hodně rychlý, takže člověk ani neměl čas moc přemýšlet, protože jsem vlastně hned snad druhý den po příchodu vlastně hrál, takže jsem do toho hnedka skočil a někdy je to prostě lepší takhle rovnou, než čekat třeba na tu šanci a potom přemýšlet. Takže já jsem rád, že jsem byl takhle hozený do vody a snažím se plnit maximum, co ode mě tady všichni třeba očekávají. Pomohlo ti třeba to, že se znáš s Tomášem Farým, s Lukášem Kalbachem, s Olomouci, jste spolu vlastně vyrůstali? Jo, tak samozřejmě, znám se tady s více klukama i s Vencou Pilařem, jsme dobří kamarádi, takže já jsem rád, že tady ty kluky mám a samozřejmě v té kabině mi pomáhají a samozřejmě i na tom hřišti, takže se cítím díky tomuhle líp a myslím si, že nebude žádný problém. Našeho soupeře už jsme poznali na té horké půdě v Azerbajdžánu. Jaký zápas očekáváš zítra? Tak já si myslím, že ten zápas bude víceméně stejný. Oni jsou velice šikovní na balonu a jedna na jedna, takže já očekávám, že to bude hodně těžký a že budou zase tak kvalitní a my musíme prostě poctivě bránit a neotevřít to a myslím si, že takhle máme šanci uspět a že dokážeme takhle zvládnout. Pozice toho krajního obránce pro tebe není tak běžná jako toho stopera, ale poradil jsi si s tím velice dobře, tak jaké to pro tebe bylo se posunout na ten kraj? Tak já už jsem to dřív vyhrával, takže zase tak úplně problém to pro mě není. Samozřejmě já jsem rád, že kam mě trenér postaví, tak tam budu hrát, takže já se snažím odvádět maximum na každé pozici. Takže... Pavle, jak probíhá příprava na důležitý zítřejší duel s Karabachem? Tak probíhá tak jako na všechny předchozí zápasy, jak ligový, tak pohárový, klasický předzápasový trénink a zítra sraz a jdeme na to. Cítíš v kabině, že už ta atmosféra houstne, máme před důležitým zápasem, cítíš, že jsou všichni velice natěšení na tento očekávaný duel? Tak já si myslím, že nejenom já, ale všichni to cítíme, stadion je ve svátečním a ty prostory tady i ta taková péče těch ochranek a těch různých lidí, kteří tady na tu akci dohlížejí, tak prostě je zvýšený prostě a hráči si myslím, že to vnímají, ale doufám a věříme tomu, že jakmile rozhodčí pískne poprvé do píšťalky, takže z kluků nějaká byť případná nervozita spadne a odvedou plnohodnotný výkon. Z toho úvodního zápasu jsme si odvezli velice dobrý výsledek do té odvety. Jaký zápas očekáváš zítra? Tak já nevím, jestli úplně velice, velice dobrý výsledek, ale je to vyrovnaný. Prostě máme šanci, to jsme si všichni přáli. Stačí dát o jeden gól víc než soupeř a budeme slavit, ale samozřejmě bude to moc těžký a víme, co soupeř všechno umí a v čem je silný a budeme se snažit být aktivnější než v tom prvním zápase a samozřejmě budeme se snažit o to, aby jsme my byli ty šťastní po tom zápase.
A ještě osobní otázka na tebe, ty jsi zažil ty první ligy mistrů tady, vybavuje se ti spoustu vzpomínek, když to kolem sebe tady vidíš, tu výzdobu a všechno kolem? Vybavuje se mi spousta vzpomínek a nemáme na ně čas. Pavle, děkuju. Jo, prosím.